A to si teď řekneme, děkujeme stromu, je to jeden z nich, aha, z těch mocných smrků tady ve svahu hory Vang v Alpách, v krásném místě Garmisch-Partenkirchen. Takže, počkat, tak já jsem se vzdálil 2, 3, 4, 5, 6 kroků toho stromu a už mě to není jasné, co jsem chtěl říct, takže znovu ke stromu. Takže jak takhle táhneme tu energii nahoru a uklidní se žbrblání ega, tak vlastně praktikujeme meditaci, že koncentraci, uvolňování a celý ten wellness projekt, který dneska nabývá na životně důležité co? Kvalitě, že jo? Protože jinak se nám roztříští CNS, centrální nervová soustava, pod náporem prostě nelidských kvant, dat a algoritmů, který prostě nás snadno normálně knockoutujou, sedějí jako skrčenci, jako Mordoru v trezorech bank, jo? Jako ty orkové a jedou prostě business, jo. A náš člověk jako pajdá na betonových ulicích pod těma mrakodrapama, pod těma bankama. A normálně kulí, kukadla, tyjo, stromy žádný, řeky žádný, tyjo. Pohoda, klid, brnkání kraviček a čas nekonečný nikde, jenom SBS, mobil, tyhle, a dál, a business. Jo. Takže to je naprosto prohraná bitva. Jo. To naše CNS, prostě náš mozek a naše duše nezvládne. Říká strom, jo. Jo. Takže jako děláme tu meditaci a tu relaxaci u těch stromů, jo. Musíme chránit, že jo. Musí tady být rezervace. Co hřát víc a víc se musí rozšiřovat, jo, ty rezervace. A co říká ještě? V porovnání s tou meditací, která je poháněná vůlí k moci, jo? Která teda je super egotripem, která se teda provádí ve městech, v různých centrech gurů, jo? A ty mají kurzy v 18.30 a ve 20.30. Pozor na to, jo? Protože to je podmíněné tím, že se jaksi poptávka, jako která je v kapitalismu, že? Okamžitě naplňuje, jo. Všechno kapitalismus prodal. Kapitál žije z toho, že všechno má visačku, kolik to stojí. Tak. A už je všechno označený, že jo? Tak už nezbylo nic jiného, než označit to, co neexistuje jako hmatatelně. A to jsou všechny ty duševní prožitky, jo. A tělesný, jo. Při sportu, při wellness, relaxace, čili. Tak tam se to tedy jako prodává a proto to musí být strukturovaný, aby se to dalo normálně sekat na běžícím pás. V 18.30 přejde 10 až 20 až 30. A ty supergurové jich má potom tisíce vyčerpaných, frustrovaných, jo, a ty budou normálně od 18.30 do 19.30 normálně nasycený, jejich požadavek, jejich potřeba bude nasycená, jo. Smysl života se jim vyjasní. Jenže to je všechno samozřejmě pod vlivem té vůle k moci, toho vydělávání těch peněz, jo? A toho
strukturování těch siločár vůle k moci, které jsou vlastně čas a prostor, že jo. Tady, v této místnosti, v 18.30, prostor a čas je evidován, zakódován, je to v plánu, máme rozvrh, jo, na tom fitness centru. A je to zaplacený, že jo, majiteli. A proto musí ty prachy být vydány a musí jich být vydány víc, neboť jinak ten kapitalismu nemá šance. Takže říká Strom, že už na podkladě té tradiční buddhistické meditace, jo, dejme tomu, že řekneme lépe, tady vedantisticky orientovaný duševních a duchovních a tělesných technik. Jo, protože Buddha je OK ve svém pojetí, mluví a jedná spíš teda proti tomuto hypertrofickému supersystému abidami. To znamená, kdy vedantistický teorie procesu vědomí, jo, kde teda už je to rozpitvaný do posledních detailů a dá se v tom zcela strávit celý život, jo, v těch faktorech vědomí a v těch čitás, v těch klasifikacích okamžiků vědomí, které se skládají z 52 faktorů, z nich některé jsou léčivé a některé jsou neléčivé, kusala a kusala, některé vedou k šílenství ega, moha, a jejich cílem je tedy zrušení toho ega a moha. A je to všechno skloubený na tom kole podmíněného vznikání a zanikání patiča samupádá. Takže to je normálně high-techová, normálně taxonomie, čili pojmové super labirint, jo, který jako v každý gnostický nauce, čili gnosis je vědění, jo, a většinou je to tedy ezoterické vědění, čili vně toho kruhu zasvěcených, je to tajné vědění, gnoze. A ta má svůj původ jak v Asii, tak v Evropě, že my máme ten platonismus a neoplatonismus a mystiku renesance a tak dál. To je prostě původně dobrá nebo život podporující, ani se nedá říct myšlenka, nebo takový přístup, inspirace, kterou jedinci moudří, dejme tomu, nebo spíš citliví a s vysokou reflexí, s vysokou schopností pozorovat sami své prožívání, měli, že teda je v tom bordel, v té naší hlavě a v tom těle, jak to prostě jedno za druhým tam se prostě jako převaluje a asociuje a přebíjí a pak tam jsou nahoru nějaký budy, který vyvaří nahoru něco a co prostě vymaže nějaký novoroční předsevzetí, že nebudu a hned druhý den, no tak ale dneska ještě ano a potom se a tak dále. Takže to byl dobrý impuls, to se v tom vyznat, jo. Jenže jako všechno, co je dobrý na začátku, jak poznal Alan Watts, mudrc 70. 60. let, odborník na zen buddhismus, jo, který řekl, že byl na setkání moudrých již v roce 73 a chtěli jako se zamyslet a najít nějaké řešení pro ten problém lidstva, protože už v té době bylo
citlivým myslitelům jasné, že to ekologicky a duševně, zdravotně, jak se jde špatným směrem. Tedy život přírody, biosféry i ničícím směrem. My musíme mít tohleto kritérium. Vždycky, když mluvíme, je to dobrý nebo je to špatný, tak to kritérium je to dobrý pro biosféru, ne? Ne pro nás. Pro všechny živoucí organismy a nakonec pro celou tu krajinu. Jo? Říká strom tady. Tak jo, tak to berem. Alan Watts tedy poznal, že na začátku všechny takovýhle projekty jsou bezvadný, lidi se nadchnou, začnou to dělat. A na konci to je vždycky katastrofa. Něco se z toho stane, co už ten život nepodporuje. Proč je to tak? K tomu nám pomůže znalost epistemologie, čili nauky o tom, jak myslíme, jak prožíváme, jak cítíme a tak dále, kde je možno se dovědět, že inspirace, původní dobrá, taková dobrý stav duše a těla, je inspirace. Jo? Jsme u toho stromu a voní jarní louky a je ticho poledne. Hory se tyčí v dálce, krásné, mohutné. V horách se nedá postavit dálnice, že jo? Tak tady nic není, i když jinde je postavili, že jo? No tak, ale ne všude, to je prostě moc třiná. Prostě, a nevyplatí se to, protože tam musí být tam jedna, kde budou platit, kde budou se řítit na jejich, jo? Tak máme inspiraci, že? A to má duše a tělo. A to je taková nejasná, které musíme naslouchat. Jo? A je to většinou život podporující cit, nebo nálada, když máme kliku, že to jako trvá delší dobu, bloumáme tím lesem a dobře jsme se vyspali a včera jsme byli tamhle na tomhle vrcholu a až do večera jsem tam byl a koukal jsem na ty hory a pak jsem přišel, až bylo úplně tma dolů a dlouho jsem šel tím vonavým, tichým, bezvětrným nočním večerem pod hvězdama. Tak fajn bylo, jo. Tak druhý den chodím a koukám na to, kde jsem byl a máme tu inspiraci. Dobrý pocit, dobrá nálada a nějaký z toho takový shrnutí, že? Jako já tady u toho stromu jsem stál a měl jsem to vnutí zamyslet se právě nad tím rozdílem mezi touto formou relaxace, splývání, nejlépe říci, s biosférou, přes ten strom a přes ten vzduch, přes ty pohledy. Mluvil jsem o tom poli, že jo, že ta vertikální síla, že ta forma, že prostě je to morfogenetický pole, jak proudí tím směrem vzhůru ze země, jo, u každého toho kmene. Ta levitující síla, která je podle Schaubergera i v těch vodopádech, který jsem mluvil včera. Takže naše duše se rozprostře do toho prostoru, jo, a vnímá ho, prožívá ho citlivě a z něj čerpá tu inspiraci, jo, protože biosféra je les, speciálně les plný krásných, silných stromů zdravých, jak listnatých, tamhle dole je vidím, tak smrkových, keřů, mraveniš, všeho živýho, jo.
cinkají krávy nedaleko.